Dneska máme středu 29. července a my jsme s holkama z Čáslavi, se kterýma se scházíme, tak pár nás vyjelo do Poděbrad, kde budeme navštívit obchůdek s přízí. To vám natočím z toho nějaký záběry a ještě tady máme sraz se Štěpánkou a její mamkou, což jsou pletařky z Mladé Boleslavy a budeme si sednout do kavárny a tam budeme spolu plíst, takže jsem zvědavá, co pro vás natočím a těším se, co mají sebou holky rozpletené a co vám budu moc ukázat. A tady už vcházíme do obchůdku, který se jmenuje Šikulka Hanka, Hanka podle paní majitelky. Obchůdek se nachází na dvorku v Poděbradech v ulici Jirásková 163. Najdete tady syntetické příze, ale i přírodní příze. Obchůdek je opravdu veliký, takže si myslím, že stojí za návštěvu, protože ten výběr je tam úplně neskutečný. Z přízí tam najdete například značky Alize, Himalaya, Vlnahead, Etrofil, Gazal, Yarn R nebo třeba taky Rico Design, ale spoustu dalších. Mimo příze zde najdete i textilní šňůry, háčky a jehlice, dna a víka napletené nebo háčkované košíky, věci pro výrobu hraček a nebo třeba bambule, ale je tam toho mnohem víc. V obchůdku se také prodávají barevná klubíčka Rosí, které jsou z dílny přímo od paní majitelky. Takže teď se můžete podívat na záběr obchůdku, co všechno se v něm nabízí a prodává.
A tady už se nacházíme v kafé Rituál a můžete se podívat, co holky pletou. Hanka plete ponožky, Irenka ta si plete na zimní dny krásné, teplé kraťásky pod sukni. Za chvilku je uvidíte, je to velice zajímavý, já jsem to viděla takhle poprvé a myslím si, že je to úplně super, že to krásně splní funkci, aby v zimě pod sukní nebyla zima. No podívejte se na to. Tady můžete vidět Irenky nákup, která si koupila ponožkovou přízi a takovouhle pružnou krajkovou gumu, do který můžete třeba něco připlíst nebo přiháčkovat. Tohleto je paní Václava, kterou jsme potkali náhodou v kavárně, která tam byla se svým manželem na dovolené a paní je z Plzně, tak si k nám na chviličku přisedla. Moc za to děkujeme, zdravíme a plete nádherný šátek. Tady záběr na Janičku, která plete nádhernou krajkovou deku. To teda bude veledílo. Štěpánka, ta si plete letní topík v takovéhle krásné fialkové barvě a jak můžete vidět, má k tomu příplet od Rico Design s těma malinkýma růžovejma kytičkama. Krásný to bude. Tady jsem natočila Štěpánku se Zdeňkou, protože takhle vedle sebe seděli a mají na sobě krásné ranunkulusy. Zdeňka ta plete krásný šátek. A tady naše nákupy. S holkama jsme si tam koupili takovouhle krásnou přípletovou třpitivou přízi. Tady můžete vidět nákup ponožkových přízí a právě toho přípletu Hanky. Nákup Evičky, která si taky koupila takovouhle nádhernou přípletovou přízi. Jo, tady jsem natočila záběr ponožek na klubíčka, který nám Evička upletla. A tady ještě pokračujeme v nákupu u Evičky, která si koupila takovéhle krásné letní příze na nějaký topíky. A příplet právě od Rico Design, který si koupila k tomu klubíčku, které vidíte v pytlíku. Další ponožková příze. Tak tohleto nádherný klubíčko právě z dílny, z obchůdku, tak si koupila Janička, dále potom tady Jeans Crazy, ze kterého říkala, že teď nevím, jestli plete nebo háčkuje chňapky, a Štěpánka si koupila příze od Gazalu Baby Cotton na proužkovaný topík. Tady záběr na Evičky Sorel, který si upletla, který je nádherný. No a to bude vše, víc jsem toho nenatočila. Chtěla bych holkám moc poděkovat za krásné odpoledne, Štěpánce s mamkou Janou za organizaci a všem pletařkám, které jsme potkali. Děkujeme, bylo to krásný. Mějte se hezky a těším se na příště. Ahoj.